Šesté čtvrtfinálové klání hokejové první ligy mezi Ústím a Chomutovem začalo v mírném tempu a z obou stran byla hra opatrná. Skóre zápasu otevřel ve čtvrté minutě Tomáš Vávra, když dostal přihrávku od Martina Hanzla. Slovance tak ujal vedení 1-0. Důležitým bodem utkání byla nevyužitá dvojnásobná přesilovka domácích, která hosty namotivovala. A protože se navíc Chomutov rovněž dostal ke hře 5-3, začala se psát nová zápletka čtvrtfinálového dramatu. Marek Hovorka poslal Kotouš k modré čáře a Štěpán Hřebejk propálil Volkého. Modrobílí tak srovnali na 1-1, což bylo také konečné skóre po první třetině. Prostřední část začala ve svižném tempu. Chomutovští kombinovali v útočném pásmu a tato aktivita se jim vyplatila. Antonín Dušek vyslal gumový projektil na ústeckou bránu. Puk se odrazil a zapadl za záda ústeckého gólmana. Piráti se tak ujali vedení 2-1. Hráči Slovanu se nezalekli a svému soupeři hru znepříjemňovali. Domácí navíc získali 3minutovou početní výhodu, kterou ovšem prohospodařili vyloučení Kuchynky. Stav utkání se měnil znovu minutu před koncem. Štěpán Hřebejk vypálil Kotouš na Volkého bránu, puk se odrazil k Ondřeji Kašemu a ten se nemýlil. A skóre se měnilo ještě jednou. 6 vteřin před druhou sirénou přidal další zásah Libor Šulák. Hosté tak zvýšili na 4-1. Třetí třetina nabídla opět napínavý hokej. Slovan rozhodně neházel flintu do žita. 5 minut před koncem se ovšem chomutovští dostali do přečíslení 2-1. Ondřej Kaše si vyměnil Kotouš s Antonínem Duškem a ten umístil Kotouš do klece domácích. O osudu zápasu i celé série už bylo rozhodnuto. I přes nepříznivý stav fanoušci fandili a tleskali domácím hokejistům. Další gol padl do sítě modrožlutých po spolupráci Marka Račuka s Romanem Chloubou. Druhý jmenovaný svou střelou zajistil Krušnohorcům vítězství 6-1 a favorit tak po velkém šestizápasovém boji postoupil do semifinále. Ústečtí hokejisté se ale rozhodně nemají za co stydět.